Cesta z Kobylí do Mariánek, 6 hodin dlouhá, potlačím spánek. Mistrovství v Masters, tam letos se koná, srdce mi puší, jsem holka pitomá. Déšť ani vítr nás nezastaví, jsme tady spolu, jsme připraveni. Hej, dneska je ten, co patří jen nám. O titul bojujem každý za sebe sám. A přesto společně jsme tým snů. Vždyť máme vůli, máme sílu. V ruce disk a v srdci plamen, backhand či forehand, roller a amen. 3 dlouhé dny tady bojujem, disc golf je super hra, tak si to užijem. 6 kategorií otevřených bylo, mistrovský titul získal vždy jeden z nich. Rozhodnuto hned první den nebylo, kecám Roman byl favorit a čišel z něj klid. Hej, dneska je ten, co patří jen nám. O titul bojujem každý za sebe sám. A přesto společně jsme tým snů. Vždyť máme vůli, máme sílu. Jak to vše dopadlo, už asi víš. A pokud ne, teď pravdu zvíš. Ať výsledný rating jak chce vypadá, víkend byl pro všechny naprostá paráda. Příště snad sejdeme se na Moravě, možná vyhraješ ty a možná já. Hlavně, že se spolu uvidíme a na hřišti pořádně zařádíme. Hej, dneska je ten, co patří jen nám. O titul bojujem každý za sebe sám. A přesto společně jsme tým snů.